Já bych neřekl, že hráli vlažněji, ale že my jsme spíš na ně vlítli, byli jsme připraveni, jak po taktické stránce, tak si myslím, že i psychicky. Takže si myslím, že je to drobně zaskočilo, jen škoda, že jsme to nedokázali ještě trochu využít a zvítězit. Šance na to byly na vyrovnání i na vyhrání zápasu, ale bohužel dneska to štěstíčko měli o trošku víc oni a asi zaslouženě vyhráli. Tak půjdeme do toho zastavu normálně 0-0. Víme, že na Finy hrát umíme. Je to soupeř jako každý další, turnaj pokračuje a my věříme, že je porazíme. Prohra mrzí vždycky, ale já myslím, že kluci do toho dali všechno. A akorát ten začátek té druhé třetiny se nám nepovedl a v tom se to otočilo. Kluci, jak vidí, že něco nejde, tak začnou hrát důrazně a chtějí si udělat trošku respektu. A pak se jim to trochu povedlo a dali z toho pár gólů. Tak určitě půjdeme do toho naplno jako do všech zápasů a zkusíme štěstí. Tak myslím si, že máme velmi dobrý tým a když budeme držet všichni pospolu a táhnout za jeden pro vás, tak můžeme uspět. Vedli jsme 2-0, škoda toho gólu na konci první třetiny, no. Mohlo to být úplně jiný. Mysleli jsme, že na nás vlítnou víc teda, no, ale dali jsme dva rychlý góly, takže bylo to trošku jiný. No.